Za fotbalovým Androvým stadionem v Olomouci najdeme mnohem skromnější halu. Ukrytá za svatostánkem Sigmy stojí nenápadná stavba, která zažila tituly i skromnější roky házenkářek DHK Zora Olomouc. Klub s více než stoletou tradicí patří k nejslavnějším a nejúspěšnějším oddílům ženské házené v Česku. Náš klub v podstatě začínal v roku 1919 zároveň s fotbalem, kdy se začala hrát jako házená s míčem. V podstatě jsme byli jedni z nejúspěšnějších, kdy v té předválečné válečné éře jsme byli 10krát mistry republiky s tím, že to bylo v české házené. Česká házená pomalu končila v těch 40. a začátkem 50. let a v polovině 50. let se přecházelo na mezinárodní házenou, na handbal. Mohl bych ještě jednu takovou pikantnost, kdy jediní na světě, kde je náš Orloj, kde je házenkářka, byli velký přes tím, jestli je to házenkářka nebo volejbalistka, ale je to házenkářka, protože volejbal v té době, ještě v těch 50. letech, se pořádně tady v Olomouci nehrál. Dále se pokračovalo federální ligou se Slovenskem a tak dále, kdy jsme vždycky skončili na předních místech a nikdy jsme z ligy, tady z té federální, nesestoupili. Po revoluci přišli vlastně na házenou v České republice, kdy jsme v té době získali 3 tituly. Český pohár 3krát jsme získali a jako jedni z mála, možná 2 nebo 3, jsme 16 let hráli interligu žen ze Slovenskem dohromady. Jo, ostatní sestoupili, postoupili, ale my jako jedni z mála jsme tam zůstali 16 let a jsme jedni z nejúspěšnějších účastníků této soutěže. Zlaté období olomoucké házené se datuje do prvního desetiletí 21. století. Hanačky tehdy pod trenérským vedením Lubomíra Krejčíře a jeho asistenta Libora Malínka v roce 2003 poprvé získali český titul a přerušili vítěznou sérii Slavie Praha. O rok později se hráčkám Olomouce titul povedlo obhájit. Je to prostě vyvrcholení, je to úplně bombastický. Já jsem vlastně žena nějakých 7 roků a je to naprosto nepopsatelný pocit. Můžu upřímně říct, že jsme na to celý těch 7 let čekali. Strašně jsme si to přáli a říkám, ta dnešní touha po zlatu byla obrovská. Stejně tak jako ale byla kvalita našeho soupeře. Já jsem strašně šťastná, samozřejmě, že se zadařilo, ale to, je to kolektivní výkon, obrana byla perfektní, takže se dobře chytalo, ten konec aspoň. Měli jsme malinko víc vůle po vítězství a hlavně kapánek víc štěstí než v loňském roce. To družstvo Slavie je minimálně, nebo je tak dobré jako naše a my jsme se možná líp připravili na to finále. To byly nádherné roky, já si na to vzpomínám velice dobře. Samozřejmě musím říct, že hlavním trenérem byl Luboš Krejčíř a já jsem udělal asistenta a ty tituly 2-3, 2-4, na to jsou krásné vzpomínky. Musím říct, že tehdy se sešla opravdu, bych řekl, výjimečná parta, když jsme ty tituly získali, kdy byly urputní boje ze Slaví a tehdy vlastně v tom družstvu, nebojím se říct, bylo, aby někoho, na někoho nezapomněl, ale 7-8 reprezentantek a myslím, že už to šlo tady z dorostenských let a ty holky hrály spolu a toto bylo i vrcholní vlastně ta jejich snahy. Já si prostě myslím, že to bylo nějak jako fakt všechno ze vším. My jsme si prostě sedli lidsky, my jsme měli takový ten, až bych řekla, fanatismus jako proházenou. My jsme byli ještě taková ta generace, která neměla těch spoustu věcí jako na rozptylování, když to vidím vlastně teď, já nejenom, že teda pracuji v házené, ale ještě učím jako na gymnáziu, takže já vidím, co mají teďka jako ti mladí kolem sebe všechno, takže pro ně je mnohdy jako obtížné se třeba soustředit na ten jeden cíl. A my jsme ten jeden cíl měli, my jsme byli strašně zapálené a prostě tak nějak jsme byli jako připravené na tom hřišti jako umřít. A my jsme prostě byli i se sebou rádi, to znamená, že my jsme prostě, ten kolektiv tam hrál hrozně velkou roli a nás to prostě náramně bavilo. Takže to opravdu sedlo úplně všechno, co mělo.
musím to odlehčit možná trošku, že byly ty oslavy nádherný, na to se vzpomíná. Člověk si nespomíná už ani na ty zápasy kolikrát, ale na ty oslavy to zůstane v té hlavě pořád. Celý družstvo bylo tady v jednom nejmenovaném klubu. Prostě za hvězdy my s něma a ty tanečky a holení hlav a takový to k tomu patří a na to se vzpomíná velice dobře. Druhý mistrovský ročník znamenal konec pro původní tým. Družstvo se přebudovalo a snaha nově složené Zory vyvrcholila v roce 2008, kdy Olomoučanky v brance s legendární Lenkou Černou vybojovali třetí a zatím poslední český titul. No to i mezi extraligovými házenkářkami. Ve Veselí nad Moravou totiž proměnili matchball hráčky Olomouce. Hráčky Veselí v modrých dresech chtěli oslavu soupeřek oddálit, když ale ztratili čtyřbrankový náskok v prvním poločase, sami pomohli Olomouci vrátit se do zápasu. Hostující házenkářky pak několikrát podržela famózní brankářka Lenka Černá. Ve druhém poločase začaly Veselí docházet cíly a Olomouc postupně navyšovala náskok. Nakonec ve Veselí vyhrála 24-17 a po čtyřech letech získala mistrovský titul. Olomouc vždy patřila ke špičce v práci s mládeží a to zdobí Zoru i dnes. Právě mladé odchovankyně by mohly Zoru za pár let vrátit zpět do bojů o titul. Od toho posledního totiž na jaře uplyne už 13 let. Zora prodělala za poslední léta neuvěřitelný vývoj a neuvěřitelnou změnu a musím říct, že jsem strašně ráda, že jsem u toho, protože to, co tady je poslední léta, tak to tady nikdy nebylo. A my tady máme úžasnou partu trenérů, kteří se věnují mládeži neuvěřitelně, klobouk dolů před nimi. Oni prostě to dělají dohromady se svou prací, ale oni jsou tak strašně entuziastičtí a jakoby zapálení, že opravdu prostě oni pracují velmi hodně nad rámec jakoby svých povinností nebo vlastně toho, co by měli dělat. Navíc jsme úplně třeba změnili koncept. To jde samozřejmě zejména za Honzou Bělkou, který tady ten koncept samozřejmě jakoby nastavuje. A já s ním teda výrazně spolupracuji a právě s námi spolupracují ti trenéři, což je velká změna. A jsme teda jedna skupina, která jde konečně za stejným cílem. A v podstatě konečně házená není o tom, že prostě malé děti od malička třeba v nějakých 5-6 letech prostě drillují házenou. Ale jdeme právě tou jakoby cestou, která je hlavně v té házenkářské vyspělé Evropě nebo vůbec v celém světě, že prostě malé děti mají především se prostě všestranně rozvíjet. Jo? Protože když se podíváme samozřejmě i na tu světovou házenou, tak házenkář je výborný atlet, v házené jsou prostě obsaženy i úpolové sporty, prostě musí být kompletně všestranný sportovec. Jo? Ne, že my ho budeme učit házenou a potom v 15 letech zjistíme, že on neumí běhat, že neumí kotoul, že nám prostě nevyskočí. Takže prostě tady tato všestranná dovednost, máme k tomu i přizpůsobené tréninky, že máme třeba jeden házenkářský úplně vyrušený, celá naše házenkářská kategorie dělá prostě tréninky všestranné pohybové dovednosti. A v podstatě tak se jako doplňujeme a tak nás to začalo poslední dobou všechny hrozně bavit, protože prostě vidíme, že to jakoby někam jako konečně směřuje, jo? Že to není takové prostě činnost pro činnost, ale že to prostě dává smysl a že se to prostě někam posouvá.